Nazdar lidi, jsou tady další komiksový bubliny a dneska se podíváme na novou dětskou sérii jménem Amulet. Vydávají tady Paseka a napsal i nakreslili Japonec jménem Kazuki Buishi. Abyste se mohli tady do toho světa pořádně ponořit, tak vydali hnedka dva díly naraz. Máme tady jedničku Paní kamene a dvojku Prokletí v kamene. V obou případech to jsou komiksy v pevné vazbě, které mají spíš takový jako menší formát a jsou plnobarevný. Jo? I když je Kibuishi Japonec, tak není to manga. On je podobně jako Stan Sakai Japonec, což je v Americe, takže v tom můžete hezky vidět vlivy takových těch jako východních mistrů a Miyazaki, tak třeba Disneyho a amerických komiksů. Příběh je o tom, že máme rodinku, matka a dvě děti, které po smrti otce se jakoby stěhují do starého rodinného sídla. Děcka začínají ten jako barák prozkoumávat a odhalí tam velké tajemství. Ta holka tam najde amulet, který si dá na krk a ten jí propučí jako kouzelné schopnosti, které postupně začíná objevovat a zjišťovat, že v tom amuletu je něco trošku víc. Nebudu spoilovat, něco se stane, rodina se ocitne ve fantasy říši, maminku unesou a děcka ji musí zachránit a ta holka musí jako přijmout svoji roli jako paní amuletu, která je svým způsobem vyvolená, aby něco udělala. Pokud vám ten úvod trošku připomínal Zámek a klíč, tak to je asi největší problém amuletu. Jo, tady nic moc není originálního. Jo? Když si to budete číst, tak jako u všeho jsem měl pocit, jako bych už to někdy viděl. Holka, co má na krku mocný artefakt, po kterém jde záporák, to je prostě pán prstenů. Ten artefakt, když použije, tak jako k ní mluví nějaký další hlas a snaží se ji svést na jako temnou cestu síly, tak tam máme, že jo, taky pána prstenů, že jo, když si Frodo nasadil prsten, tak to začalo být blbý. A máme tam trošku Star Wars. Jsou tam takový jako sidekici, alegrační zvířátka, tady máme třeba toho králíka, který je jinak fajn, tak to je zase trošku vlivy Disneyho. Ve druhém díle jim pomáhá takový lišák s mečem, který zase jakoby vypadal z Miyazakiho filmu. Jo, Kibuishi tvoří jako fajn příběh, ale pokud už máte něco načteno, tak je to prostě příběh, který působí jako takový dobře udělaný mix všeho ostatního, co funguje. Což neříkám, že to je úplně špatně, pokud to koupíte dětem, tak který prostě třeba ještě jsou malí na Pána prstenů a pronikají do světa fantasy, tak si myslím, že tohle bude pro ně úplně jako super nástupní bod. Pro mě jsem přečetl ty dva díly, u té jedničky jsem si bral OK, tam se toho moc nic neděje, tam spíš jako objevujeme ten svět a ty různý bytosti, které mají jako výborný design, to se zase kdyby už musí nechat. A pak ta dvojka začíná být víc příběhová, máme tam jako záporáky, máme tam nějakého zlýho elfího krále, proti kterým budou asi bojovat a nevím, nějak mě to jako ničím úplně nezaujalo, jako třeba Hilda, a nenašel jsem v tom ten přesah pro toho dospěláka. Takže opakuju, pokud máte děcka a nechcete jim dávat supráky, ale nějaký jako fantasy, tohle je podle mě úplně ideální volba. Naopak, pokud jste dospěláci, posuďte sami, jako jestli do toho půjdete. Kabuishi, když dělá ten komik, tak říkám, jsou v tom vlivy mangy, je to graphic novel, není to po sešitech, takže je tam spousta stránek, které slouží jenom k tomu, aby nějak jakoby budoval atmosféru, kolikrát ani ne, prostě ten děj má takový to japonský pozvolný tempo, že fakt nikam nespěchá, třeba ty děti vejdou do nějaké místnosti a jedna stránka jenom o tom, jak udiveně koukají někam nahoru a vy nevíte na co. A je to stránka, který by vám editor, že jo, někde v Marvelu vyškrtl, protože jako neplní moc žádnou roli, maximálně trošku víc jako připravuje půdu pro tu další stránku, kde se pak zjistíte, na co koukají. Ten děj prostě plyne pozvolná, říkám, v té jedničce se toho za stolik nestane, nebo jako je tam akční dobrodružství, ale poznáváme spíš ten svět. V té dvojce už právě jako se objevují další vedlejší postavy, větší roli tam hraje ten amulet a už se ten děj víc jako začíná rozbíhat. Takže já prostě chápu, proč tady Paseka vydala dva díly naraz. Úplně mi tady neseděly i charaktery postav, které jsou takový strašně jednoduchý, jako jednorozměrný, nebo zatím to tak na mě působí. Docela to chápu u těch děcek. Ty jsou jako relativně charakterově prázdní, víme o nich jenom to, že se nebojí udělat tu správnou věc a mají rádi svoji rodinu. A asi tady mám trošku podezření, že se Kibuishi snaží o to, co třeba RG u Tintina, že jim záměrně nedává moc jako charakter pro to, aby se s nima ten dětský čtenář mohl líp stotožnit a jako mít ten pocit, že zažívá ty dobrodružství taky. Ale právě o to víc by to měli táhnout ty výraznější vedlejší charaktery, jo? Kdy máme u Tentena, Hedoka a profesora Hluchavku a takhle. A
Tady všechny ty vedlejší postavy jsou takový jako hrozně taky obyčejný, že každá má nějakou jednu roli, kterou v tom komiksu jako opakovaně dělá. Jo, máme tam jednoho robota, který jim pomáhá, který je furt takový jako načučený. Máme tam toho králíka, který se snaží být takový ochránce. Máme tam pak jako v druhé knížce lišáka, který je zase jako odvážný a umí bojovat. A přijde mi to hrozně málo. Jo, nebo jako zase pro děcka dobrý, ale ten přesah na dospěláka tady úplně není. Kresba je fajn, kresba připomíná tak trošku ty Miyazakiho animáky, byť jako Miyazaki je teda někde upřímně jinde, ale je přehledná, nemáte nějak, jako děcka se v tom zorientují. Prostě, nevím, jako Amulet za mě fakt jako hodně fajn fantasy pro děti z pohledu dětského komiksu, pokud prostě nemá jako nakoukaný Star Wars a nezná Pána prstenů, tak tohle je ideální úvod do téhleté říše a klidně bych tomu jako pro dětského čtenáře dal nějaký, já nevím, ty 4 z 5. Pro dospěláka bych šel s hodnocením hold níž. To je z dnešních komiksových bublin všechno. Díky, že jste se dívali, já se budu těšit zase příště a komiksu zdar.